Takže ahoj lidičky, vítám vás u dalšího videa na mém kanále. Já jsem Flash a je to jsem dneska můj speciální host a je to Langoš. Ahoj! Už jsem se právě vrátil z dovolené, takže můžu udělat další video. Před dovolenou jsem naformil nějaký pohárky, takže můžeme se na to zase asi vrhnout. A budeme hrát Dua, budu mít Lily a kámoš bude mít Leona, takže jdem na to. Yes, jdem na to. Ready brosky. Rozložil ses na kostky. Tak ty seš monkey, ty vole. Jak si můžete všimnout, právě hraju na počítači, jelikož nemám mobil, jsem ho ztratil. Já hraju na svý kapesní peněžence. On nemá kdyby střelit, ale liká. Jo. Měla jenom jednu, ne? Jo, už máte. Oni jí bafli. Jo. Ty vole, to vůbec nevím. Já vůbec nevím střílet, kámo. Právě jsem umřel, jak vidíte. No teď už nevidíte. Hey dealers. Hej, prostě. Rozložil jsem za kostky. Ne, to bylo... Ty seš ludmý. To bylo fakt špatný. To bylo fakt špatný lidi. Jak vidíte lidi, zase to jsem... bylo fakt špatný lidi, to bylo fakt špatný. Už to tančíme celou minutu, takže to je fakt už byl. Neběr to těžko! Teď mě zabije El Primo. Počkejte lidi, pokud dáte teď like, tak už je vyhraje. Tak vyhraju, fakt. A k tomu přidejte odběr. Doufám, že... Samozřejmě sdílejte a napište nějaký hezký komentář. Jo. Teď potom se mě vypnu. Ty jsi mrtvej. Tak ty jsi mrtvej. Ty jsi mrtvej. Tak ty jsi mrtvej. Hej, tady je. Je to kam Tady je. Vojtěchu, umíráš. Já si nemůžu Hej líbat. lidi, vy jste nedali like, teď to prohraju. Hej, vy jste fakt, ale lidi, to se nedělá takovýhle věci, fakt. Je fun. Právě jsem prohrála jedničky. To mě ale mrzí. Sádrop. 2 sádropy. To co vlastně byl jakoby ten brawlbot. Víte, Hej, počkej, mám mám pár pohárků od té doby, co jsem nehrál, jo. Pár jsem mi napašuje. Takže, můžete se připojit do klubu, který vám si neukážu, protože je špatný. Takže na to. Be cool. Be gogo. Hej, tě zabiju. BB, jo. Hej, ale ten můj pás tam to bylo fakt hustý, ale... to bylo fakt hustý, jo. Ty vole, vidíš, jak se rychle načítá? Ty jo lidi, tady to je asi herní mašina. To je asi fakt úplně hustý. Moje kapesní peněženka to moc nedává. Ale jde to. Víte, co se říká, když jde to? Dře to. Tak to je fakt hustý, to měl špíšový, který jsem vysvět. To byl pro jak svině, viděl? Kámo. Oh! Shit! Oh shit. Já jsem kámo to mega dodžoval, viděla? Pojďme dělat, jo. Jo, exit! Exit! Já jdu mon děla. Mon děla. Ven. To bude banger, kámo. To bude sledovanější než Mr. Beast video. Než Mr. Beast video Squid Game. Burry. Kámo, čum, kámo, double jump. Pojďme dělat, pojď. Já se kámo snažím, ale to fakt nejde. Viděl jsi to? Já se budu orientovat podle tvý obrazovky, jo? Děj. Kam přišel Adgare? Pomoc! Ty jsi ale hroznej. Lidi, napište do komentářů, jestli je hroznej. Flash. Teda rychlost, já nevím, jak se jmenuje. Je blesk. Ne Flash je Flash. Pojďme udělat. Vein. Vein. Lidi, fakt je strašně špatný, já to tady tahám. On si tady vaří nějaký mrkve, který pak hází. Mrkve? To jsou čili papričky tam. Tohle ty seš... Počkej, jsem tu. Klidu, nestresuj mě. Já se to schovám do kšovíku. Lidi, tak to pomoc. Kámo, nemám fakt gay, to je seriózní video. To budu vydávat na... Počkej, však tady měli být lidi. Pomoc. Lidi SSOS. Mon dělá.
OK. Jo, tady to je profit, skončili jsme 4. Třetí, kámo. Takže lidi, já doufám, že se vám dnešní video líbilo. Pokud ano, nezapomeňte zanechat like. A já doufám, že se uvidíme u dalšího videa. Počkej, až dáme kamo tier, tak budeme spodívat. Lidi, super rare, tak to je fakt hustý. Já doufám, že se vám dnešní video líbilo. Doufám, že se uvidíme znova. Mějte se pěkně, pa.